Dobrý den, poslouchejte mi prosím vinou trenéra ze Spartaka Hudín. Nemuseli přenosovat váhu mladší žáci do 46 kg. U 11 39,8 a 40, je to 44, a u 11 40 až 43,1, zase je 34. Kopie dostanete, kde jste vydávali. Děkuji. Ruka, drž. Držení. Rosychal Tomáš, Sokol Mohemnice a Hampa Lundělej, Sokol Mohemnice. Tatami číslo 3, vítězil Zemí Magali.